Ahoj, čili žrouti a ostatní gurmáni. Vítám vás u dalšího mňamózního videjka. Dneska tu máme, nebo spíš dneska nám začíná série papriček, které jsem vám už ukázal na Facebooku od Lukáše Černého. A jsou to takový bobánci. Hned vám řeknu, co je to zač. Takže první je Purple Cacho White Leaves. To, tak abyste to možná mohli vidět, tak tady to mám teda vervou a říká se tady tomu pyžamová paprička, kvůli tomu, jak to je pruhované. A je to vlastně kříženec Purple Tigra a Cacho de Negro. A potom tady máme druhou raritku a druhá raritka, ta se jmenuje Thunderstorm, blesk. Tady vidíte, jak to je žíhaný, nebo doufám, že to je vidět, jak to je žíhaný na Facebooku, na hluchoslepým, čili Mariakovi, tam je fotečka obou dvou, tak se můžete podívat. A náš milý blesk, neboli Thunderstorm, je kříženec Thor Thunderbolta a Purple Fantoma. Takže takový zajímavý rodokmeny, zajímavý raritky. Tady nám pěstuje Lukáš Černý, mimochodem Lukáši děkuju. Jsem takový některý papričky ještě ani neviděl, neochutnal. A jsou zvědavý, co to se mnou bude dělat. Takže dáváme se do první papričky, ještě jednou Purple Cacho White Leaves. Krátně voní. Paprikovo. Ovocno. A exotická vůnička. Jemnej pal. Opravdu jemnej. Když říkám jemnej, musím skutečně jemnej. Tohle to je nějaký 5-6 tisíc. Takový šimráníčko. Je opravdu i pro děti vhodná paprička. A opravdu šťavnatoučká. A překvapilo mě, jak je dobrá. Jsem nečekal. Mně šmakuje. Pak dobrá a ten pal opravdu jenom takhle po bokách jazyku, trochu napatře. Vlastně v krku už je jen takový malý škrapkání. Úplně pohodička, toho se nemusíte bát. To trošičku zesílilo. Řekl bych, že to jde trošičku už trochu blíž 10 tisícům, ale více k 10 tisíc to nemá, určitě ne. Dobrá paprička. A druhá máme, já si ještě takhle zajím kousek sejna, abych eliminoval chutě, protože ta chuť je opravdu výrazná. No. No, u druhé papričky můj maxi skoro brečel, protože se mu ze všech papriček od Lukáše nejvíc líbila blesk. Takže uvidím, co se mnou udělá blesk. Dáme na bleska. Bleska už máme silnějšího. Dokonce dělá čest svému jménu a okamžitě bleskově pálí, jo. Není to žádný super brutus. Má úplně jinačí chuť. Ta chuť je víc do ovocna. Nedokážu identifikovat, jaké ovocno to je. Je míň do paprikova, než to první. Vůně je podobná jako chuť, taková ovocná, není to ani kyselé, ani sladké. Je méně šťavnatá o trochu, ta šlupka je o trochu méně tuhá. A ještě tady je vidět. No, jak to je barevný i vevnitř. Je moc dobrá. Tady ten pár, ani to nemusím, mám tady 50 tisícový extra. No, to je poznám, že to má opravdu kolem těch 50, 60 tisíc, teď tu je tu chvíli to trošičku na tupě. A ten pal není na patře, je v krku minimálně
Ale to je zajímavý na celý ploše jazyku. To je takový, není to moc častý. Taky mě smakuje, ale paradoxně, i když mám rád moc silný paprický, víc mi chutná první. Ale co, když opravdu ten pál trochu zesiluje, a už se to tak trochu stabilizuje. To je tu papričku odhaduju, v téhleté chvíli má 60 až 70 tisíc, ale blíž ten 60. No, takže to by se měly první dvě papričky ze série od Lukáše Černého. Ještě jednou děkuji Lukáši. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám za lajkování, za sdílení, za odebírání, za doporučování a za to, že chodíte na můj Facebook Hlukoslabý Člimania. Děkuji. A těším se s vámi na další videjko. Ahoj!